Studio zvučného, protože už nám tady duní Porsche 997, GTR, Miroslava Janoty a Jiřího Hlávky. Povídali jsme se tady s nimi včera. Druhé teprve v Pačově, naposledy tady startovali před 6 lety, to bylo ještě s Oplem Kadett a jejich největší úspěch v Pačově, první místo v mistrovství České republiky. Thank you.
Celou soutěž a jsou tady hodnocení zapsáni, všechno asi úplně nefungovalo, ale jsou 36. absolutně. No tak samozřejmě jsme měli nějaký, měl řidič problémy sám se sebou, že z polizy jsme mu říkal nějaký věci, které si nenapsal do rozpisu, jako třeba drž, furt drž. Ale ne, měli jsme takovou elektrickou problém, tady vlastně segmentní převodovka, co odpůjde zapalování, tak ta, jak se říká, kouzelná krabička odešla, takže jsme museli zastavit na RZ-tě, opravit to, takže jsme ztratili spoustu času, ale krásné závody, krásné poděkování všem pořadatelům. Tak, teď pozveme další na cílovou rampu, s vámi, který z nich to bude.